Druhým hostem dnešního Epicentra na Blesk.cz, ve kterém vzpomínáme na výročí vstupu České republiky do Evropské unie, je Vladimír Špidla, tehdejší premiér, který vedl českou vládu právě v den vstupu do Evropské unie. Působil jste i coby eurokomisař. Dobrý den. Dobrý den. Vstup do Evropské unie vy sám označujete za vrchol svého politického života. Když se tak podíváme zpětně na foto z roku 2004, co jste tehdy zažíval, jaký to byl pocit? Byla to velká úleva z toho, že se to opravdu podařilo dotáhnout ty roky vyjednávání do zdárného konce? No samozřejmě, že to bylo pocit velkého štěstí a velké úlevy, protože to byl opravdu dlouhý proces, který v zásadě trval 10 let. Jo, protože v roce 1991 jsme byli takzvaně asociováni a od té doby jsme se přibližovali k Unii. Rozhodující bylo, že vláda Václava Klause v roce 1996 požádala. No a pak to byla obrovská práce, obrovské vyjednávání, organizace, takže to byla velká zátěž. Ale hlavně pro mě to byla prostě cesta, která nás zakotvuje do prostoru, který je nám přirozený, a vlastně ve svém důsledku nás vytrhává z mocenské sféry tehdy Sovětského svazu a Ruska. No. Takže to byla pro mě zásadní politická věc. Pro někoho možná paradoxně, když se podíváme historicky takto zpět, to byl právě Václav Klaus, kdo oficiálně žádal v lednu 96 o to, abychom tedy mohli být členy Evropské unie. Od toho roku 96 do roku 2004, kdy jsme opravdu vstoupili do Evropské unie, tam přece jenom byly roky vyjednávání, kdy se cokoliv mohlo pokazit. Vy jste byl u těch vyjednávání v té finální fázi. Panovaly někdy v nějakém momentě u vás obavy, že bychom do Evropské unie opravdu vstoupit nemuseli? No v té finální fázi, když jsem byl premiér, tak to už žádné obavy nebyly, ale já jsem se účastnil pochopitelně jako ministr práce a sociálních věcí vyjednávání už od roku 1998 a tam byly určité momenty, kdy nebylo jasné, jestli budou přijaty všechny středoevropské země, jestli to nebude takzvaná regata a podobně. Čili úplně jisté to vlastně v žádný okamžik nebylo, i když to bylo vždycky dost pravděpodobné. Vy jste tehdy byl součástí vlády Miloše Zemana. Tato vláda usilovala o to, aby opravdu ty rozhovory před vstupem České republiky do Evropské unie skončily zdárně. Jak jste vnímal tehdejší atmosféru ve společnosti? Byla tomu nakloněna z vašeho pohledu také, aby opravdu toto zdárně skončilo? Já se později dostanu k referendu o vstupu do Evropské unie, ale to je za malý moment. Společnost tomu v principu nakloněná byla. Samozřejmě, že existovaly proudy, které nakloněné nebyly a nebyly úplně slabé, proto ani ten výsledek referenda nebyl úplně předem jasný, aby člověk to považoval za formalitu, ale převažující vůle byla skutečně naplnit to heslo zpátky do Evropy. Co by váš tehdejší vládní šéf Miloš Zeman, jak on byl nakloněn opravdu té myšlence toho, že se tento proces podaří dokonat? Hele, kdyby nebyl, tak bychom to nezvládli. Ta pozice premiéra je strašně důležitá, aby dal nějaký pohyb té práci a pomáhal řešit různé konflikty, protože to není jednoduchá věc. Těch konfliktů jakoby s Unií tolik nebylo, ale byly konflikty uvnitř, že jo? Když se přeorganizovávaly některé kompetence, když se měnila váha některých agent a podobně. A k tomu potřebujete mít premiéra, který ví, co chce a prosadí to. Vy v momentě, kdy jste usedl do premiérského křesla, bylo velmi cítit, že chcete tento úspěch vlastně dokončit, dokonat a ke vstupu České republiky do Evropské unie jste určitě nemalým dílem přispěl i vy. Zároveň jste v té době musel spolupracovat a jednat i s tehdejším prezidentem Václavem Klausem. Jaká to byla spolupráce? Tak
to máte pravdu, že mým opravdu hlavním politickým cílem bylo dovést zemi do Evropské unie a s tímto hlediskem jsem i sestavoval koalici. Jsem ji sestavoval z proevropských stran tak, aby bylo jasné, že se ta práce odvede, že se to nikde nezarazí. No, s Václavem Klausem bylo jednání všelijaké, on nepochybně příznivcem vstupu nebyl, i když to nedával plně najevo, ale v zásadě nekladl nějaké překážky, které by byly složitější než obvykle. Jo. Co říkáte na ten jeho vlastně možná obrat k výrazně radikálnímu přístupu k Evropské unii, k velké kritice Evropské unie, kterou dnes Václav Klaus poměrně výrazně šíří, kdy míní, že v momentě vstupu České republiky do Evropské unie nebyla alternativa jiná, nicméně dnes by klidně z Evropské unie i odešel. Tak myslím si, že Václav Klaus se tentokrát dopustil chyby úsudku, jo? Protože Unie, my jsme v určitém prostoru tady a nebudeme nikde jinde. Jo? Budeme mít na svých hranicích Německo, Rakousko, Polsko, Slovensko, nebudeme daleko od Ruské federace a to jsou všechno prostě věci, které nás definují. Naše ekonomika vždy byla integrovaná do středoevropského prostoru, který jako celek je teď integrován do Unie a v zásadě jiná varianta není. Jiná varianta není, čili ta úvaha Václava Klause je opravdu chyba úsudku. Nevím opravdu, jakou by měl variantu. Jo. Zmínil jsem referendum o vstupu do Evropské unie, které skončilo nakonec přesvědčivě. 77% lidí tehdy za 55% účastí hlasovalo pro, 22% proti vstupu. Byl to pro vás očekávaný výsledek, anebo tam přece jenom byly i jisté pochybnosti, zda to referendum skončí takhle jednoznačně? Měl jsem obavy, protože některé výzkumy udávaly horší výsledky a hlavně jsem měl obavu z toho, že když probíhalo referendum na Slovensku, tak mělo, myslím si, to skóre o něco lepší, ale bylo to těsně z hlediska účasti, aby vůbec bylo platné. Čili já jsem viděl, že i na tom příkladu Slovenska, který byl, já nevím, asi 10 dnů nebo 14 dnů před námi, tak jsem viděl, že to není předem jasné a byl jsem teda neobyčejně napjatý. Po 20 letech vstupu České republiky do Evropské unie by možná teoreticky, hypoteticky skončilo toto referendum trochu jinak. Aktuálně to vypadá tak, že sílí některé hlasy pro to vyvolat referendum vůbec o to, zda zůstávat v Evropské unii. Co vy na tyto hlasy říkáte? Co vy říkáte na ty názory, které se šíří po české politické scéně ohledně toho, zda bychom neměli řešit možný výstup z Evropské unie? Podívejte se, když je země demokratická, tak v jejím politickém systému naleznete formulované všechny možné názory a všechny možné přístupy, zejména na ty nejdůležitější a velké otázky. Takže to mě nijak nezaráží a jsem si celkem jist, že taková povšechná debata je něco jiného než potom skutečné rozhodování. Takže ty výzkumy a různé názory nepřeceňuji. Zajímavá debata a na určitě silné téma je debata o euru. Vlastně na začátku letošního roku ji rozproudil i prezident Petr Pavel ve svém projevu. Následně se objevovaly nejrůznější názory ohledně eura, které jsme se ale zároveň v Evropské unii zavázali přijmout. Jak vy vnímáte ty debaty o tom, že by mělo být dokonce i referendum o samotném euru a o tom, že bychom se tedy vzdali české koruny? Tak ústavně referendum o euru není možné, protože jsme prostě v referendum schválili komplexní smlouvu, jejíž součástí je přijetí jedné evropské měny. A mimochodem v tom odůvodnění Václava Klause, když žádal v roce 1996 o přístup k Evropské unii, tak víceméně řekl, že jsme připraveni přijmout ekonomické i neekonomické principy Evropské unie, čili v zásadě vzít to, jak to leží a běží, a to jsme také udělali ve shodě s ním. Jo. Takže to si myslím, že je jedna věc.
A druhá věc, podle mého názoru, význam české koruny je skutečně přeceňován a v zásadě to pro nás je dlouhodobě nevýhodné, ale to už je jiná záležitost. V současném Česku to nicméně vypadá tak, že opravdu někteří se přiklání k tomu, že koruna je náš národní symbol. Co byste těmhle lidem tedy vzkázal? No, záleží. Národní symbol, těch národních symbolů je mnohem víc. Je to třeba Dvořákova symfonie z Nového světa nebo Svatý Vít a podobně. Brát korunu jako symbol mi připadá možné, ale koruna je především všeobecný ekvivalent, je to měna a musí být věc zhodnocena, jestli ta měna přináší ekonomické výsledky, které jsou potřeba. A když se podíváte, jak nás neochránila před inflací a jak komplikuje celou řadu věcí, protože já sám jsem zažil, že jedna velká továrna se rozhodla, že u nás nerozvine výrobu, zatímco na Slovensku ano, a důvod byl jediný euro, protože ty transakční náklady, ty prostě nevodepíšete. Za těch 20 let, co Česko je součástí Evropské unie, co je největší benefit aktuálně pro Českou republiku toho, že jsme součástí tohoto evropského společenství? Těch benefitů je velmi mnoho, jo. Ale ten úplně nejvšeobecnější je, že jsme integrováni do evropského vnitřního trhu, protože my v podstatě dějně jsme vždycky byli ekonomika, která byla větší, než byl relativně malý politický rámec našeho státu. Vždycky jsme byli ekonomika nějakého integrovaného prostoru. Takže to, že jsme integrováni do tohoto prostoru, to je pro nás obrovská výhoda. No a pak byste nacházel další a další, že jo, volný pohyb, výměna studentů, kulturní záležitosti. Mě třeba zajímá dost medicína, no tak tam taky vidíte celou řadu přínosů, řekněme, to evropské pojištění, kdy prostě v kterémkoliv zemi se vám dostane, když potřebujete péči a tak dále. Čili těch výhod je mnoho. A nevýhody v podstatě nevidím. I tak se vás zkusím zeptat. Vy, co by premiér Špidla, jste snil o tom, že tedy budeme součástí, pevnou součástí Evropské unie, nyní po 20 letech. Zůstala některá vaše očekávání nenaplněná? Tak nenaplněné zůstalo to, že jsem si opravdu přál, aby jsme přijali euro. Je vhodné si uvědomit, že v současné době eurozóna už má tu takzvanou dvojí většinu, čili v zásadě státy eurozóny mohou rozhodovat podle zcela demokratických principů, ale nemusí nás brát v úvahu. A je třeba si uvědomit, že ta eurozóna vlivem toho, že má společnou měnu, tak má odlišné ekonomické zájmy v některých momentech než my. Takže to je nevýhoda, že jsme se zbavili vlivu. Takže já jsem chtěl, aby jsme měli euro, to se nestalo. No a jinak bych řekl, že těch věcí, které se nenaplnily, je velmi málo, protože už v době přípravy jsem měl příležitost se hodně seznámit, jak funguje Unie s jejími principy a podstatou, takže jsem nebyl překvapený a neměl jsem ani nějaké přehnané představy. Jo. Dovolte mi trošku osobnější přístup. Co by premiér v téhleté době, kdy se jedná o tom, zda vaše země bude součástí Evropské unie či nikoli, byť samozřejmě v tom finále už to směřovalo k tomu, že přijati budeme, nasledovala určitě celá řada náročných jednání, nasledovala celá řada pracovních výjezdů a dlouhých hodin strávených v jednacích místnostech. Jaký dopad co to mělo na Vladimíra Špidlu, co se týče psychiky, co se týče vlastního rozpoložení a co se týče třeba i rodinného života? Víte, naštěstí můžu říct, že jsem celý život běžec dlouhých tratí, takže teďka už teda neběhám, teď už spíš spěchám, ale to už je jiná věc. Takže jsem měl určitou míru vytrvalosti a potom fyzické. A ta druhá věc, ten úkol je tak velký, že se mu prostě podřídíte a celkem nekoukáte nalevo, napravo a moc vás to neskládá, protože prostě ten cíl je jasný a vy víte, že za ně musíte jít a že holci nemůžete tolik odpočinout. No a pokud jde o rodinu, tak jsem měl kliku, že jsem v
téhleté pozici už byl jako hodně dospělý, čili už jsem měl rodinu, která to vydržela, takže jsme to zvládli dobře. Ono u českých premiérů, případně expremiérů, to občas vypadá tak, že vlastně ta práce na této pozici si vybírá poměrně výrazně svůj daň, rozpadají se jim vztahy, teď to sledujeme právě u expremiéra Andreje Babiše. Vy jste byl, pokud dobře vím, rozvedený ještě před vstupem do politiky. Dávno. A poté vlastně jste i toto, dalo by se říct, turbulentnější období vlastní politické kariéry už zažíval s pevnou oporou ve vlastních zádech v podobě vaší manželky. Měli jsme to štěstí, že jsme žádnou daň nezaplatili. Jo? To je dobře a já se přesunu o kousek dál. Vy jste působil i co by Evropský komisař pro zaměstnanost, sociální věci a rovné příležitosti. A z této pozice vy jste vlastně mohl vnímat i to, jak jednotlivé bruselské instituce fungují zevnitř. Byl jste vždy spokojen s tím, co jste viděl přímo třeba při jednání v Bruselu, nebo u vás přišlo třeba časem i nějaké jisté rozčarování? Ale rozčarování nepřišlo, protože to byste opravdu musel být naivní a když jste premiér, tak už nemůžete být naivní. A zažil jste prostě spousty jednání na národních úrovních, na mezinárodních úrovních, takže to nemáte iluze. Jo? A ty instituce pracují dobře. Pracují dost kompetentně, řekl bych, že víc než na národní úrovni, protože halt mají velký prostor, že můžou stáhnout nejlepší lidi z celé Evropy, takže to je znát. Ale dohromady, abych trpěl nějakou deziluzí, to jsem netrpěl. Spíš pro mě bylo překvapení, že celkem za to fungují dost podle těch pravidel, které jsem předpokládal. Jo. Daleko víc, než jsem předpokládal s českou zkušeností. Co obecně bývá v Bruselu vytýkáno, je velká míra byrokracie, možná i některé regulace, které nevždy dávají v tom či onom členském státu úplně smysl. Co vy byste odpověděl člověku, který i v současné době může zastávat pozici ohledně toho, že z Bruselu přichází ta či ona regulace, která nás nějakým způsobem omezuje? No, tak první důležitá věc je, že Brusel je vlastně největší odbourávač byrokracie. Jo? Protože tím, že je vnitřní trh a takzvané uznávání shody, tak prostě my, když tady vyrobíme šunku, tak by byla u nás vyrobená a jde bez jakékoliv další regulace, prostě směřuje po celé Unii. Jo? Čili 27 regulací bylo nahrazeno jednou. Jo? Čili to je významné usnadnění a to je jeden z hlavních výhod vnitřního trhu, že prostě uznají vám schodu a tím pádem vyrobíte, vyvezete. Další důležitá věc je, že když ty regulace berete jednu za druhou, tak jste překvapeni, že většinou mají daleko větší racionalitu, než se vám na první pohled zdá. To je jedna věc. A druhá věc je, jak oni vznikají. Ty nevznikají tak, že komisař jde a potká druhýho a řekne, hele, Žaku, co bychom tak zregulovali. To ne. Když třeba uvedu, jak vznikala regulace v mém oboru sociálním, no tak napřed byla takzvaná zelená kniha, kdy prostě evropské odbory mě přinesly myšlenku, že existuje ohrožení zdraví těch lidí, co pracují s magnetickou rezonancí. Načež jsem se zeptal všech států a všechny státy mi odpověděly, že to vlastně je pravda a že by bylo dobré udělat regulaci na evropské úrovni. Tak teprve tehdy, když všechny státy mi řekly, že to mám udělat, tak jsem předložil směrnici a tu zase schválili předsedové vlád a hlavy států v radě, schválil to Evropský parlament, takže prostě to není tak, že to spadne z nebe. To je produkt naší společné politické činnosti a jak říkám, první otázka, která se v Evropské unii vůbec klade, je vždycky, zda ta regulace má být na evropské úrovni. A teprve tehdy, když všechny nebo naprostá většina států řekne, že ano, tak se to vytváří. Jo. Takže to není tak, že by to spadalo z hůry. Co by bývalý eurokomisař, jak vnímáte pozici současné šéfky Evropské komise paní von der Leyenové,
a vlastně její ambici obhájit mandát a nastoupit i do dalšího funkčního období. Tak když se podíváte, co všechno komise pod jejím vedením zdolávala a vlastně zdolala, tak já můžu mít od Ursuly von der Leyen všelijaké představy a taky jsem, dlouho jsem s ním spolupracoval, když byla ministryní pro rodinu, jo? Takže ji znám osobně. A blízká mi rozhodně není. Jo? Ale když od tohoto odhlédnu a podívám se, co všechno Unie absolvovala v jejím období, no tak je to velký politický výkon a není možný si myslet, že by to bylo s neschopnou předsedkyní. Jo? Takže když má ambici být zvolena, tak si říká, může se o to pokusit, podle mě s dobrou nadějí, ale samozřejmě, že to nemá jisté. My v aktuální komisi máme zastoupení v podobě Věry Jourové. Co její působení v Evropské komisi? Měla silnější portfolio v tomto mandátu? Zamlouvalo se vám to, jakým způsobem ona vystupuje, byť samozřejmě, co by neutrální člen Evropské komise a nikoli přímo vyslanec Česka? No ona, když je jmenovaná, tak jde do Lucemburku a tam přísahá, že nebude přijímat instrukce od národních vlád, ani je nebude vyžadovat a že bude působit v zájmu evropské integrace. Čili ona v žádném případě není zástupce toho daného státu. Od toho je ten takzvaný stálý představitel u Evropské unie něco jako velvyslanec. Jo. Ten zastává národní zájmy. No a když se zase podívám, co všechno ona zvládla, no tak můžu říct, že toho zvládla velmi mnoho a že to byla témata právě digitální bezpečnost a všechna tato témata, která podle mě jsou témata budoucnosti a ona rozhodně zanechala stopu, takže já výhrady nemám. Když si zkusíme spíš trošku, mám obdiv do značné míry. Když si zkusíme trošku zavěštit z křišťálové koule, bude dalším českým zástupcem u Evropské komise z vašeho pohledu třeba Danuše Nerudová po dalších eurovolbách, které se blíží velmi rychle a dojde k ním již v červnu? No, v politice se vyloučit nedá nic, ale řekl bych, že těžko. Jo? Protože něco jiného je být europoslancem a něco jiného je být komisařem, protože toho komisaře navrhuje národní vláda. A mně se nezdá, že by vláda v této koalici byla ochotná navrhnout Danuši Nerudovou. Takže z tohohle hlediska je to málo pravděpodobné, ale jak říkám, málo pravděpodobné, neříkám nemožné. K evropským volbám dojde u nás v České republice 7. a 8. června, v rámci celé Evropské unie 6. až 9. června. Tyto volby mají svá specifika, výsledek se dovíme až v neděli pozdě večer. Dá se z vašeho pohledu predikovat, kdo tyto volby u nás může vyhrát? Těžko se to dá predikovat. Opravdu to neumím odhadnout, protože, jak už jste řekl, to jsou volby jiného typu. Je ta jedna volební listina celostátní, ale co je důležité, jsou to volby, které mají jinou strukturu voličů, než je běžná struktura voličů. Takže jak to dopadne, to neumím odhadnout. Zároveň se tady dovolím upozornit, vy kandidujete v těchto eurovolbách také, byť z předposledního místa kandidátky SocDem. Co vás k tomu přimělo stanout na této kandidátce? No, protože chci pomoct sociální demokracii a sociální demokracii, věřím, jsem si naprosto jist, že chybí v tomto politickém spektru v České republice a v Evropě. A že slabá sociální demokracie je dost k neprospěchu všech, čili já chci přispět sociální demokracii, jestli přispěju nebo ne, to je jedno, ale je mi ještě prostě, zřejmě mám poslední příležitost, kdy mám dost sil, abych se nějak zapojil, tak jsem se zapojil. V jednom z rozhovorů jste nedávno uváděl, že v okamžiku, kdy byl jasný náš vstup do Evropské unie, který si dneska připomínáme, jste zaznamenal obrovský nárůst našeho vlivu a naší váhy v rámci mezinárodních vztahů. Jakou váhu má podle vás dnes český hlas v Evropské unii? No, má hlas, to, co jste popsal, tak to opravdu je pravda. Jo. A bylo to úplně šokující, protože tam jsem si taky uvědomil, jak funguje ta takzvaná velká politika. Jo. Protože opravdu, když jsem jednal předtím, než bylo jasné, že vstoupíme, no tak jsem byl země s nějakou velikostí,
kterou ani nikdo pořádně neznal, že jo, protože jsme se rozdělili, čili bez tradice, tak jsme žádný velký význam neměli, byť se k nám chovali zdvořile. V okamžiku, kdy bylo jasné, že budeme součástí Evropské unie, tak opravdu já jsem jednou řekl, že ten vliv, že se zdesetinásobil, tak to můžu říct s dobrým svědomím, prostě bylo to enormní. Jo. No a v Unii jsme jeden evropský stát, to znamená mezi ostatními rovnými a záleží na tom, jak dokážeme budovat svůj vliv. Když se podíváte na státy, já nevím, typu třeba Lucemburska nebo některé jiné státy, které jsou výrazně menší než my, tak rozhodně nemají menší vliv. Čili to nezáleží tolik na velikosti, ale záleží na tom, jak jste ochoten v tom prostředí pracovat a jak jste ochoten vést dialog. A řekl bych, že máme vliv, který nám odpovídá, který není rozhodně nějaký slabší než jiných. Za 20 let, co jsme součástí Evropské unie, zažilo toto uskupení řadu krizí, výrazných krizových nejen momentů, ale i období, ať už jmenuji třeba Brexit, COVID, válka na Ukrajině aktuální, ale třeba i migrační krize, anebo i krize týkající se finančních problémů jihu Evropy, především Řecka. Jaká z těchto krizí podle vás současnou Evropskou unii poznamenala nejvíc? Tak, za prvé to jsou krize, které měly globální rozsah. Jo. To nebyly krize, které by vznikly Evropské unii, nebo dokonce Evropská unie způsobila. Byly to velké krize, na které se muselo reagovat. Podle mě nejvýznamnější vliv má skutečně válka na Ukrajině, protože válka na Ukrajině, tady Ruská federace tím, že se rozhodla anektovat území, která se snaží dobít a už to jako formálně vyjádřila, tak vlastně totálně rozbila uspořádání po druhé světové válce, protože základem charty OSN je, že hranice se nemění silou. Jo. Čili to je jasné, že se vznikl úplně nový svět, který směřuje ke koncertu mocností. A my, kteří jsme neuvažovali o tom, že budeme mocnost, tak nám nic jiného nezbývá, než prostě dosáhnout kapacity mocnosti a být v tom koncertu. Jo. Jinak budeme poražení, a tak už jsem taky jednou řekl, Římané měli rčení běda poraženým. Jak Vladimír Špidla, co by expremiér České republiky, oslaví 1. květen a 20 let České republiky v Evropské unii? Tak oslavím to jako sociální demokrat, to znamená oslavím to jako svátek práce a objevím se na některých sociálně demokratických akcích a to je tak asi, co udělám. Já vám děkuji, že jste zavítal dnes do našeho studia. Díky moc za vaši účast a vaše odpovědi. Děkuju a nashledanou. A já vám, milí diváci, děkuji za to, že jste sledovali obě části dnešního Epicentra, jak s Pavlem Teličkou, bývalým eurokomisařem, ale také hlavním vyjednavačem před vstupem České republiky do Evropské unie, tak s Vladimírem Špidlou, bývalým premiérem, který byl přímo u toho, když Česká republika do Evropské unie před 20 lety vstupovala. To je pro dnešek všechno a já se budu těšit u některého z dalších dílů Epicentra na Blesk.cz. Naschledanou.